Dobrý den. Několik posledních let jste se na tomhle mém kanále mohli setkávat nejenom s různými videi ze zákulisí, ale i třeba právě s podcasty Buduj značku, s jejich videoverzí. No a to se od března 2023 poměrně zásadně změní. Na tomhle kanále už žádné další nové video, žádný další nový podcast Buduj značku nepřibude, což ale neznamená, že podcast Buduj značku končí. To vůbec ne. Naopak, těch dílů přidává máme jich čím dál tím víc paradoxně, akorát se budou objevovat na jiné adrese. Ta adresa je YouTubeový kanál EP Events and Production, což je ostatně název podcastového vydavatelství, ve kterém celý tenhle ten podcast připravujeme, ve kterém připravujeme i spoustu dalších biznesových B2B podcastů, takže pokud chcete Buduj značku sledovat dál, tak určitě dejte odebírat tomuhle kanálu EP Events and Production, my ho napíšeme ten odkaz i do popisku k tomuhle videu a já se na vás budu těšit od března 2023 na nové adrese.